Ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Dneska je úterý ráno a my dneska máme s Luckou takový poslední den předtím, než odlítáme do Polska. A na Polsko nám ještě navazuje rodinná dovolená asi na 5 dní. Takže je to takový poslední den, kdy musíme zařídit všechno, co je potřeba zařídit. Takže máme docela dost obíhání. Takže za chvilku se s Luckou sejdeme v centru a já se snažím předtím ještě dodělat články, vyřídit maily a tak. Tak já jsem v podstatě strávila dopoledne na počítači a teďka jsem se připravila, namalovala, udělala jsem si takový jednoduchý účes, vzala jsem si jednoduchý šaty a vyrážím za Luckou. Ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Dneska je úterý ráno, my jsme akorát po snídani s Kubou. Můžeš zamávat. A já teďka jdu za Nikčou na Anděl, dneska nás čeká docela hodně věcí, takže vás zase vezmeme sebou a uvidíme, jak to všechno zvládneme. Já jsem na Andělu, teďka jdu najít Nikču a naše první zastávka dneska bude Hervis, protože chceme sehnat nějaký stan. Chystáme se na Colors of Ostrava, tak aby jsme měli kde spát. Vybíráme stan pro 3 a máme tady 2 adepty, tak teďka těžkáme, jak jsou velký, jak jsou těžký a zvažujeme, který si vybrat. Jak se s něma bude chodit na tůry. A ještě jsme tady našli takovouhle nakfukovací karimatku, což nám přijde taky super, tak možná si vezmeme i tu. Nakonec jsme vybrali stan a pak jsme objevili ještě takovýhle spacák, který se nám bude hodit, protože zatím máme jenom jeden. Tak dobrý, a my pokračujeme. Naše druhá zastávka dneska je Palladium a jdeme se podívat do Levisu, protože zítra s nima letíme do Polska, tak aby jsme měli něco na sebe, vybereme si asi nějaký kraťasy nebo nějakou bundu, protože tam potom bude probíhat takový speciální workshop a budeme si je moc zkrášlet. Zkoušíme šortky. Vybrali jsme 2 kraťasy a 2 bundy a už se hrozně moc těšíme zítra do Polska. No a dneska nás ještě čekají další věci. Kam jedeme teď? Teďka jedeme do Mixitu, protože jsme dostali možnost namixovat si svůj vlastní mix mysli. Takže se jdeme podívat na to, jak to tam vypadá a jak to probíhá, když se takový mix mixuje. Protože nejsi zaostřená. V Palladiu jsme potkali Janču s Terkou. Ahoj holky! Čau! Tak, Nikča už má slušivou čepičku. Nový účes. Aby jsme se mohli jít podívat do výroby. A bude se mixovat náš mix? První krok je výběr tubusu. Tak Nikky, jaký si vybereme? Já se vidí tady ten růžový. Tak máme vybráno. A jaký bude další krok? Nalepení objednávky na tubus. Teďka nám Domča namixuje náš mix. Tady jsou potom ingredience a ty se tamhle navážejí a dají se do mixu. Tak jo, můžeme začít. Můžeme začít. Takže maliny. Začneme malinama. Kokosový lupínky. Mandlový plátky. Nebojíme se dát trošku víc. Ahořký oblinky. Čokolády není dělat. To je pravda. Tak. A teď máme základ zrní speciál. A tady je takhle zrní. Ještě trošku. Hezky promícháme. A je to. A je to hotovo. To bylo rychlý. Jeden hotový.
A druhý mix je taky hotový. A tady si vždycky popíšem a je to. A je to hotovo. A jde se pokračovat mixování, tak děkujeme, ahoj. My se jdeme podívat dál, ještě do výroby strojový. Tady jsou vyrobený mixitky, pamatujete si na náš adventní kalendář? Tohle to je stroj na ty mixitky. To je úplně malinký, já jsem si představovala, že to bude obří. To je super. A takhle vypadá ten stroj. Po stranách jsou násypky na všechny ingredience, které tam potom padají. A na konci se to celý mixuje. Tady jsme ještě ve skladu, kde se skladují všechny hotový už mixy? Hotový mixy i prázdný autobusy. Ty jo, to je úplně obří. Těch je. Návštěva v Mixit byla úplně skvělá. Já mám fakt radost, že jsme se tam mohli podívat, že jsme viděli, jak to tam funguje, jak se všechno vyrábí a teďka už máme namixovaný i celý náš mix, takže ho budeme moc ochutnat a určitě vám dáme vědět potom, až se bude prodávat, až si ho budete moc koupit. A na doma jsme ještě dostali na ochutnání úplnou novinku, a to švestku a meruňku, který jsou teda obojí sušeným mrazem. Tak na to se těším a jsem zvědavá, jak budou chutnat. A naše poslední zastávka dneska bude ještě v Zootu, protože jak jste mi včera pomáhali vybrat ty šaty, tak nakonec jsem se rozhodla, že si nechám ty kytičkovaný i ty světle modrý. Na svatbu si teda asi spíš vezmu ty kytičkovaný, no a zbytek vrátíme. Já už jsem doma a moje kroky jako vždycky vedly úplně první do kuchyně, takže já si teďka ohřívám takový oběd do večeři, protože teďka je 4:30, tak si myslím, že no, že už to bude taková oběd do večeře. Tak já vám to ukážu, pak si pustím asi nějaký videa, chvilku si odpočinu, no a začnu balit. Ohřála jsem si papriky plněný masem a batáty a pustím si nějaký nejnovější vlogy Caseyho. S mamkou jsme si ještě udělali aperol. Tak, na zdraví. Na zdraví. A ještě jsem vám chtěla ukázat a hlavně potřebuju zalejt tady tu svoji zeleninku. Myslím si, že jsem to docela přehnala a těch řetviček jsem tady zasadila fakt hodně. Tak snad vyrostou, ale už jsem dvě ochutnala, ty už byly docela velký a byly fakt dobrý, takže doufám, že i ten zbytek bude dobře. A tady mám hrášek a tam vidíte, že vlastně z těch kvítků tady už se vytvořily lusky. A tam už se tvoří ten hrášek, tak na ten jsem taky hodně zvědavá a uvidíme, jak dlouho to ještě bude trvat, než to budu moc utrhnout. Dorazila jsem domů a udělala jsem si k večeři jenom chleba s avokádem a se sýrem a vajíčko. A jdu se pustit do práce, protože jako vždycky před nějakým odjezdem nás dneska čeká ještě připravování článků a videí, aby jsme všechno stihli a nemuseli se pak stresovat tam na místě, kdyby třeba tam byla špatná Wi-Fi, nebo kdyby jsme na to neměli čas. Tak já jdu na to. Teďka jsem ještě připravila příspěvek na zítra, takže když se koukáte na tohle video, tak už je online. Tak jestli ho chcete vidět, určitě se běžte podívat na www.acupofstyle.com. A já si jdu balit. Už mám skoro plný kufr, beru si jenom příruční zavazadlo, protože letíme jenom na 3 dny, tak si myslím, že už mám všechno, co bych mohla potřebovat, aspoň teda z oblečení. Chybí mi ještě nějaká kosmetika a elektronika. No tak já jdu dobalit a to je asi všechno, potom už půjdu sestříhat tenhle vlog a spát, protože zítra si myslím, že budu vstávat tak ve 3 ráno a ve 4 budeme pomalu vyrážet na letiště. Nebo ještě uvidím, musíme se domluvit, možná o něco později. Tak jo, tak se mějte hezky a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj! Tak já už mám tak nějak zbaleno, nebylo to nakonec zase tak jednoduchý, protože tam má být docela ošklivo, má pršet. A člověk si prostě nechce brát velké věci, protože se za prvé nevejdou do kufru a za druhé pořád tak nějak věří, že bude hezky. Teďka jsem se ještě vzpomněla, že si musím zabalit plavky, takže na to nesmím zapomenout. No, ale nakonec jsem se teda zbalila do menšího příručního kufru a jdu pro vás sestříhat ještě jedno video, abychom ho měli připravený a pak asi půjdu spát, protože musíme vstávat, no asi tak 3:30,
aby jsme to stihli včas na letiště. Tak se mějte krásně, za mě se loučím a uvidíme se u dalšího videa. A sledujte nás na Snapchatu a na Instagramu, protože vám budeme dávat všechno, co zažijeme v Polsku. Tak čau!